Hezký den, milí seniori, my vás obě zdravíme. A přejeme vám co nejkrásnější svátek, váš seniorský. A možná by mohl být aspoň dvakrát do roka, ne? Co říkáte? Já bych to brala. Každopádně, hlavně zdraví. Tak, hlavně ať jste hodně zdraví a veselí samozřejmě, ano. To je také důležité. Tak.